je to tady, jsme doma. Motorka je nastartovaná, jede. Jsem připraven na další jízdu. Venku je minus 2, takže jsem se probudil do pěkné zimy. Včera jsem přejel 4 státy a ujel přes 1000 mil, takže nějakých 1700 kilometrů za jeden den a bylo to nějakých 15,5 hodiny, 16 hodin možná. Všechno bylo v pohodě, no. Určitě mnohem lepší, než když jsem byl v září v Česku a musel jsem jet Praha-Brno po D1. Lituju vás v tom Česku všechny. D1 je shit. Opravdu. Good morning, Oregon! Woo! 216 mil do cíle. Pořádným stylu. Tak projíždíme malým westernovým městečkem Sisters. Vám chtěl ukázat, jak to tady trošku vypadá. Stále pořád krásné malé obchůdky, salony. Jako za starých dobrých časů. Let me go inside. Okay. And keep going. Open the mirror. Just gonna go. Let's go like this. Oh, one of them fell. We got it. We got it. Look at that. Holy cow. So, we're gonna put it against this thing. Okay. And I'm gonna tie it around that. But I got like covers so we don't scratch the bike. Yeah. Once we lean it on
on that metal frame. So I'll slide my wheel towards here. Don't angry. Yeah. How's the blinker? I don't want to damage the blinker. Is it all the way in? Yeah, I mean, yeah, I'm here all the way, but okay. We're gonna close the door nicely. The blinker, it's not in the way. No, yeah, looks perfect. That blinker's. To byla těžká potvora. Takže motorku jsme právě naložili a vyrážíme zpátky 19 hodin domů. Ale je tady. Je to doma, už mi jej nikdo nevezme. Takže cesta zpět a potom začne sranda. Takže už jsem na cestě zpátky domů, mám to nějakých 18 a půl hodiny. Ale to nedám v kuse samozřejmě. Takže pojedu zase pravděpodobně do 10 do večera. Zastavím někde v Idahu. Tam přespím. A zítra přijedu do Koloráda a domů, takže doufám, že se vám tyhle videa budou líbit a že mi poradíte a pomůžete tu motorku co nejlépe zprovoznit a přivést ji k nějakému dobrému stavu. Se do postele. Manželce se to možná nebude líbit. Znovu tady kopretinkou. Potřebuji se vyspat tak na 5 hodin. Je 11:30 v noci. Ještě jsem ujel dalších asi 500 mil, takže zítra mi zbývá 700 mil domů. Tak doufám, že kolem té 3.-4. hodiny budu zítra doma. Takže dobrou noc. Dobré ráno. A máme tady poslední den naší cesty. Už jedu zhruba 2 hodiny. Vstával jsem v 5. Máme to nějakých 590 mil do Colorada, do Morrison. Přijel jsem Oregon, přijel jsem Idaho a už jsem teďkom zase v Utah. A vychází akorát slunce, takže krásný výhled. Ukážu vám. Tak jsem zpátky doma konečně, bylo to hrozné, přes Denver projet, bylo katastrofální, všude jsou bouračky, led. Tak, motorku ani nebudu vytahovat, nebudu ani dneska vytahovat, je šílené venku, spínka přežila cestu. No jenom tak narychlo, potom vám to všechno ukážu, dostal jsem k němu 3 manuály, jeden takový to krásný, tento je velmi pěkný, tady je špatný světlo. Ukážeme si později. Motorku jsem dovez, ale moc se nesvezem. Vypadá to spíš na sáně. Dneska je 11. února 2022. Tak je to tady, jsme doma. Motorka je nastartovaná, jede.